Tak dětství jsem prožil v malé vesnici Nová Ves nad Popelkou. Měla tehdy 800 obyvatel. Na základní devítileté škole jsem si oblíbil chemii. A proto jsem nastoupil na průmyslovku, kde byl obor chemická technologie textil. Tady je naše maturitní táblo. Já jsem si nedělal žádné ambice a myslel jsem si, že vysokou školu, že to nezvládnu. A tak jsem šel na vojnu. Ale tam jsem viděl ty inženýry. Tak jsem si řekl, to zvládnu taky. A hned po skončení základní vojenské služby jsem nastoupil na textilní fakultu do Liberce. Ten hlas jsem uslyšel v roce 70 v červenci po prvním ročníku textilní fakulty. Budeš farářem. No a to se stalo v pátek odpoledne a v pondělí ráno jsem si to začal zařizovat. Přestup z fakulty textilní na teologickou. No ale to taky zároveň nastupovala Husákova normalizace. A jako tušil jsem, že to bude ostrý. A tak jsem hledal partu, kde bych, takových ostrých hochů, kde bych cítil oporu. A myslel jsem si, že to bude, že to budou jezuiti. Provinciál tehdy, Jan Pavlík, bydlel v Brně, v Kamenné ulici. A on je v tajném jezuitském noviciátě poslal do Smržovky, kde byl jezuita František Jelička. Tam vyhořel kostel. A malíř Komárek tam poslal návrh na novou křížovou cestu. Františkovi Jedličkovi se to nelíbilo, a tak jsem se stal spoluautorem odmítacího dopisu. Ale mě to začalo vrtat v hlavě. Jak si mohl něco odmítnout, když tomu nerozumíš? A tak jsem začal si všímat výtvarného umění a dlouhodobě jsem studoval monografie a galerie navštěvoval a oblíbil jsem si výtvarné umění. A za necelé 3 roky jsem zajel za Vladimírem Komárkem, že se mu jdu omluvit. A on říkal, mladý muži, za co? Když se vidíme poprvé. No tak já jsem ho požádal o grafiku na oznámení. Ne svatební, ale na svěcení, ale protože on mi udělal ty návrhy 2, tak jsem si udělal 2 oznámení. A když byli teda jako na svěcení a první mši. No a když byli 2 oznámení, tak to taky chtělo 2 citáty. No a jako nevím, kde se to ve mně vzalo. A oba citáty jsou o svobodě. No a tak tady nastupuje můj životní leitmotiv, téma svobody. Tak ten první citát je z Evangelia Janova. A je to, poznáte pravdu a pravda vás osvobodí. Druhý citát je z apoštola Pavla, kde je duch pána, tam je svoboda. No a tak jsme u téma svobody. A málo kdo by třeba čekal, že to v moderním významu slova smyslu najde 1700 let před francouzskými osvícenci. Ta starší část Bible hebrejská to slovo vůbec nezná. I když by třeba z našeho pohledu moderního bychom některé příběhy mohli nazvat jako o osvobozování, tak to slovo tam užito není. Třeba Abram vzal 318 bojovníků a ty, co zajali Lota, tak je zabíjel a pak vzal majetek i Lota a vrátili se.
Třeba, víte, není tam užito v případě jakoby vysvobození izraelského národa z Egypta. Tam je prostě, že Bůh izraelský národ z Egypta vyvedl. Až teprve v té novější části, v té křesťanské části, je užito slovo svoboda a už v moderním smyslu. Opravdu svoboda se tam vyskytuje 11krát a svobodný 23krát. Šetří se s tím termínem. A jsou tam třeba takové výrazy jako jste osvobozeni k svobodě, anebo chraňte si svobodu. Nenechte se znova navlíct do otrockého chomoutu. Jo, a to je stále aktuální, jo, jak třeba jsme to tady před chvilkou slyšeli, jak nás chce zotročit byrokracie. To si myslím, že je teda opravdu aktuální. Na svobodě se musí pracovat, tak jako na vinici, musí se obdělávat, musí se chránit. Jakmile cítíte, že vás ohrožuje jakákoliv nesvoboda, jakékoliv zotročení, utečte, braňte se, bojujte za svobodu. Takže já jsem potom vystudování se dostal na kaplanské místo do Byliny, tam jsem byl 2 roky. To byl rok 77, samozřejmě víte, já na té vojně jsem byl vycvičen, protože jsem měl maturitu z angličtiny, tak mě šoupli do protiradiového pluku. A tam jsme měli za úkol sledovat radiový provoz americké armády. A speciálně jsme teda my sledovali řízení dělostřelecké palby na německých střelnicích. Ta vojenská angličtina je skoro k ničemu, jo. To jako pro běžný život je nepoužitelná, ale naučil jsem se tam kloroutit s těma knoflíkama na přijímačích. A to se mi pak nádherně hodilo, když jsem poslouchal zahraniční rozhlas, byl jsem v tom dokonale vysvětšen. A taky jsem to uměl velmi dokonale nahrávat na magneťák a pak přepisovat zase, rozepisovat a tak jsem to pak dával k dispozici. Vozil jsem to do Prahy, kde ten zahraniční rozhlas nebyl slyšet, protože tam bylo takový žblabunění jenom. A pak, když jsem byl přeložen na samostatné místo do Libčeve, tak to bylo 77 a teď ta charta, jo. A já jsem se rozmýšlel, informace jsem měl, no a můj podpis byl zveřejněn na podzim roku 78. Tehdy za ten rok přistoupilo k chartě pouze 20 signatářů. No a začaly výslechy. Pro mě naštěstí to bylo nejdřív tak jako zvolna na okresní úrovni. Kdyby na mě nasadili za začátku těžkého profesionála, nevím, jak bych dopadnul. Ale tak jak 2 hodiny výslech, že jo, pak jako žáč už jdu domů. A teď jsem, když jsem odcházel, tak jsem naproti viděl jsem Máničku. A on to byl Zdeněk Buk, signatář charty z Loun. A oni tam udělali tě stavací chybu. Oni mu řekli, toho faráře v Libčevci se vyhejbej, to je zlej člověk. No tak on okamžitě nastoupil, že jo. A povídá mi, pojď mezi nás. A tak mě zavedl do takového doupěte Ústí nad Labem, undergroundu. A oni už teda ti undergroundáci byli v kontaktu s některými faráři, konkrétně evangelíky, s Zdeňkem Bartou z Litoměřic a s Vášou Karáskem, dokud neemigroval. A tak jsem tam byl v tom doupěti a říkal, to tady budeme jenom sedět a budeme tady cumlat ten lahváč. Oni teda měli takový akce, jako, ale myslím kulturní, víte, ve studovách dělali ty koncerty. A tak jsem říkal, víte, nacvičíme divadlo. A bylo to Salome od Oskara Wilda. Ono tam se taky trochu řeší, jestli jsme nebo nejsme svobodní. On ten král Herodes se opil a byl po svobodě a Jan Křtitel to nepřežil. No, takže tady je přestávka, když jsme chystali to divadlo, taková to, a tam si vidíte Jiřího Němce,
A tam na druhé straně taky filozofa, Zdeňka Kratochvíla, který je dneska docentem na pražské filozofii a je to expert na řeckou filozofii antickou. Tady ještě takový oběd při té přípravě divadla. Divadlo z 20 herců, 80 diváků, my jsme měli obrovské nadšení, že se nám to podařilo dohrát. No, eštebáci měli manévry ve vesnici, tam jsme se přetlačovali ve dveřích prsta na prsta. Jděte pryč, mám návštěvu, přijďte zítra, no to už. Tak pak jsem přišel o státní souhlas k výkonu duchovenské činnosti, ale ten papír měl závažné právní nedostatky, tak jsem to nerespektoval. Pokračoval jsem dál ve službě, no a vysloužil jsem si trestní stíhání. No, musel jsem opustit Libčeves, pak jsem u soudu dostal, no, teď mám leitmotiv, přeci svobodu, ne? Tak jsem nebyl odsouzen od dětí svobody, dostal jsem podmínku. A nastoupil jsem do továrny. Ale než jsem byl rok zámečníkem, a pak jsem byl zbytek času do převratu truhlářem. Tadyhle jsem vám dal takový citát o Janu Karském. Jan Karský. To byl posel polského odboje a on na vlastní oči se šel podívat do varšavského geta, na vlastní oči se šel podívat do vyhlazovacího tábora a pak, aby to předal těm západním demokraciím v Británii a Americe. Povedlo se mu to, ale oni ho nechtěli slyšet. Oni to věděli od svých tajných služeb, ale dělali, že tomu nevěří, protože se jim to nehodilo. To byly ostruhky blahobytné svobody tam v té Británii a v Americe. A kdyby zasáhli proti vyhlazování Židů, tak by je museli přijmout. A to by znamenalo, že by se omezila jejich blahobytná svoboda, jejich ostrůvek svobody by byl poněkud omezen. A tak přihlíželi bez zásahu likvidaci Židů. A tady ten úryvek z té knížky, jo, tak ten mluví o tom, jak tenhle ten Karský nesnášel pohled na sochu svobody, jako by karikaturu svobody. Že lhala. A víte, takový ty karikatury svobody, bych se ještě zmínil i to, tamto heslo osvícenců. V každé francouzské vesnici najdete vytesáno do kamene liberté, fraternité, egalité. A pro mě byl šok, když jsem tohleto viděl v městečku Privas na Stalingradském náměstí. Jak to, že to není jasný? Kdyby to bylo Hitlergradské náměstí, to by bylo jasný, že jo? Ale co pak byl Stalin hodnější? Jo, tak jako to si úplně zírám. Víte, jak taky karikatury svobody. A teď už opravdu musím říct závěr. Prosím vás, oslavujeme 800. výročí v těchto dnech Magna Charta Libertatum. 10. června se začala sepisovat, 15. června byla podepsána. Je to takový mezník, jak se začala prosazovat v lidské společnosti svoboda. A pak teda hluboce se klaním před lidmi, kteří bojovali za svobodu a přitom neměli víru. Jo. A je svoboda. Děkuji.